králíků se dá skákat, uvidíme, jestli se jí bude skákat, chtít skákat přes takto vysoké překážky, ona to umí, ale uvidíme, co dnes. Pokud by to nešlo, no, ale vidíte, že když se tak jde úplně všechno a úplně no. Záleží na tom, jak je králík velikej, ale až po stlačeně to je. Tak uvidíme, co se stane, když tady ve svou přes díky a překážku. Je patří k tomu králíkovi začne. No, ale samozřejmě, říkáš, já to nevím, ne? Jsem sama zvědavá, protože jsem to ještě neviděla. Jo, to potrvá. Mm.